Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné, kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Někdy je třeba prozkoumat věc ze všech úhlů, abychom viděli větší obrázek. Třeba tyhle fotky. Jsou to samé záběry přírody, zvířat a rostlin těch nejrůznějších druhů a čeledí. Stačí ale udělat krok zpátky a co vidíme? Najednou vidíte skutečně ohrožený druh, televizního moderátora. Jehož přežití závisí na údajích peoplemetru. Poučení z tohoto obrazu v obrazu nám může pomoci při dnešním rozhodování. Některé příběhy jsou zcela jasné, ale stačí krok zpět a vše uvidíte z jiné perspektivy. Na konci pořadu vám řekneme, které příběhy byly pravdivé. Mimochodem, pokud vám dnes unikne celek, nezoufejte a ukažte svou lepší tvář. Ale teď už nás čeká náhodné setkání, které přeroste ve chvíli hrůzy. Už od počátku světa až po dnešní bestsellery je nejstarším příběhem ten, kdy on potká ji. Proto jsou noviny plné osobních inzerátů, ve kterých lidé hledají seznámení. Kromě toho je videoseznamka, kde uvidíte případné nápadníky a internet, kde můžete hledat partnera třeba až na misu dobré naděje. Sandy Bowmanová ale už naději ztrácí. Vyzkoušela všechno možné, aby našla toho pravého. Ale teď ho chce hledat způsobem, který je neuvěřitelný. Dívka v nesnázích. Sama nevím, jak se do těchhle situací dostávám. Ne, že bych byla tak zoufalá. No, dobře, tak trošku zoufalá jsem. Mám problémy s muži. Nějak mi to s nimi nevychází. Aspoň ne dlouho. Četla jsem všechny ty chytré knížky, chodila na porady, pracovala na svém vnitřním já, meditovala a modlila se ke všem bohům, co člověk zná, ale všechno marně. Pak mi kamarádka Marša navrhla něco zvláštního. Doporučila mi nějakou, teď se nesmějte, cikánskou jasnovidku. Jmenovala se strašně podivně, paní Hečigenová. Nazdar. Dobrý den. Vykonala si dlouhou cestu. Jo, to teda jo. Jak to víte? Podle poznávací značky. Pojď. Ty jsi v rodině nejmladší. Máš samé sestry. To je pravda. Jsou vdané. Kromě tebe. Nemám prsten. Loni si byla zasnoubená. Neklapalo to. Ono to nikdy neklape. Začínám bohužel věřit. Bojím se, že už nikdy nepotkám toho pravého. Proto jsem přišla. Chci vědět, jak to bude dál. Najdu ho někdy. Ne. Ano. Protože osud chce, aby on našel tebe. Příliš hledáš, než abys mohla být nalezena. Když to řekla, spousta věcí začala dávat smysl. To, jak zoufale hledám toho pravého, nutím se do vztahu a ze všech sil se snažím, aby věci klapaly. Nebyla to odpověď, v kterou jsem doufala, ale všechno se tím vyjasnilo.
Jako posedlá jsem se snažila najít lásku, místo abych počkala, až si láska najde mě. O několik dní později jsem jela na venkov navštívit Maršu, abych jí vylíčila, jak jsem dopadla u paní Hečigenové. Těšila jsem se, jak jí řeknu, že už brzy se v mém životě objeví muž. Nenapadlo mě, že se objeví tak brzo. Zásadně neberu stopaře. Jenže tenhle kluk byl fantastický. Potřeboval svést. Možná jsem byla právě ta, kterou hledal. Zachránila jste mi život. Půjčil jsem si auto od kamaráda, ale nemůžu vyměnit kolo. Nemá v autě kliku k Heveru. Já jsem Chad. Sandy. Moc mě těší. Ahoj. Podívám se do kufru. To by bylo bezva. Jenom zaparkuju. Jsem vám moc vděčnej. Díky. Asi to bude pod koberečkem. Co to děláte? Koukám, jestli máte mobil, abych mohl zavolat svýmu kámošovi. Mám zpoždění. Nevadí vám to, ne? Vraťte mi kabelku. Radši zase pojedu. To teda nemůžu. Zkazilo by mi to plány. Plesy do kufru. Trošku se projede. Kam běžíš? Kam běžíš? To jsi neměla dělat. Teď tě budu muset potrestat. Hej! Nebojte! Jestli máte mobil, zavolejte policii! Jak se cítíte? Jo, to bude dobrý. Nic mi není. Díky vám. Jsem rád, že jsem vás našel včas. Co jste to říkal? Že jsem vás včas našel. Jo, že jste našel mě, že jo? Jo, pardon, ale nerozumím vám. Ne, já... To nic. Ani nevím, kdo jste. Jo, Steve. Sandy. Steve Hechigen. Hechigen? Vážně? Vím, je to dost neobvyklý jméno. Já už se s ním ale setkala. Opravdu? Opravdu. Nemáš chuť dát si někde kafe? Mám chuť si dát někde kafe. Jo. Jo. Tohle seznámení bylo opravdu velmi neobvyklé. Stevova matka mi přece předpověděla, že najdu toho pravého. Vlastně, že on najde mě. Děkuju, paní Hechigenová. Bylo to jen náhodné setkání. Nebo snad Steve viděl Sandy, jak si nechává věštit od matky budoucnost. Možná, že čekal jen na správnou chvíli, aby se objevil, jenže jak potom mohl vědět, kde vlastně Sandy bude? Do lesa neutíkala z vlastní vůle. A teď je na vás, abyste se rozhodli. Potkal v tomhle příběhu on ji? Nebo věštíme z koule? To vám povíme na konci pořadu. Co jste soudili o mladé ženě, která našla svého kouzelného prince velmi neobvyklým způsobem? Pravda nebo výmysl? Co to děláte?
Koukám, jestli máte mobil, abych mohl zavolat svýmu kámošovi. Mám zpoždění. Nevadí vám to, ne? Vraťte mi tu kabelku. Radši zase pojedu. To teda nemůžu. Zkazilo by mi to plány. Vlesi do kufru. Trošku se projede. Kam běžíš? Kam běžíš? Tohle jsme natočili podle skutečné události. Podobný příběh se stal v Miami na Floridě. Je to pravda.